Hra o trůny musela přijít, protože to je naprostá povinná četba a bible všech čumilů na všechen streaming a na všechny seriály, že jo. Takže ten příběh je podle všeho založený nebo inspirovaný skutečnou historií Anglie. Já teda o historii vůbec nic nevím, jo. Já jsem se o historii začala zajímat právě až díky tomu, že mě začala fascinovat Hra o trůny, jo. Je to smutný, ve svých 30 letech já takhle docházím k tomu, že dějepis možná nebyl úplně tak marný, jo. Ale na druhou stranu ve škole ho nepodávali tak, jak ho podávají na HBO, jo. Třeba kdyby měla škola rozpočet HBO, tak nebo kostýmy. Shut up and sit down. Něco, co se v tom seriálu vyskytuje opravdu hodně a překvapivě to nejsou nahý ženský prsa nebo nahý chlapský zadky nebo ještě hůř, i když to se tam taky samozřejmě vyskytuje, ale je to přednoška off. Tam je všechno něco off něco, jo. Když si vemu příklady, jo. Hand of the King, Mother of Dragons, Lord of Light, Lord of Winterfell, Master of Coin. V tomhle případě často to off znamená koho, čeho. My to v češtině nemáme, protože máme pády, protože tvarujeme vlastně rovnou ty podstatný jména, no ale to v angličtině nejde, prostě když máte son, tak je to pořád son, nemůžete říct synův, synovi, se synem, my si pomůžeme těma ale koncovkama, ale oni ne, oni tam cpou předložky vlastně, jo, a jedna z těch nejčastějších je to of. Králova ruka, nebo králova pravá ruka, tak řeknou hand of the king, jako ruka koho, čeho, krále. V podstatě mluvíme honosným jazykem. Druhý případ, kdy tam používají to of, je když je to pán něčeho, že jo. Kdy je tam to lord of. Máme lord of light, lord of Winterfell nebo lord of nějaký hrad. A to se do dneška ale používá. Klasický případ president of the United States of America. Máte president of. Tak pojďme na další věc, jo. Existují dvě hlášky z tohohle seriálu, který myslím zná každý, i ten, kdo to neviděl. První z nich je Winter is coming a druhá You know nothing. Winter is coming znamená zima přichází, ale tady je geniálně vlastně ten dvoj význam toho ink, když řeknete is něco ink, že to znamená zároveň, že se to děje, jako je to na cestě, my jsme uprostřed toho procesu, ono už to započalo a my jsme teď přímo v tom. A když je takhle něco všude kolem nás, tak je to vždycky ing. Vlastně když mluvíme o počasí, tak je to vždycky ing. It is raining, it is snowing, it is coming. Co je ale zajímavé, že to v sobě obsahuje i ten druhý význam tohodle ing, tohodle průběhového času. A to je budoucnost. Blízká se jí říká, blízká budoucnost. Ale blízká se nemyslí jako v čase, jako že to bude zítra nebo za vteřinu. Ale blízká tím, že už je to jistý. Že tomu neunikneme. Když bych chtěla dát podobný příklad, kde převládá ale to teď, děje se to právě teď, tak bych řekla třeba I'm working on it. Já na tom dělám. Já na tom fakt teď dělám. Jo? Já jsem uprostřed toho děje. A když bych chtěla dát druhý příklad, kde naopak převládá ta budoucnost, tak bych řekla třeba I'm leaving next week. Příští týden odjíždím. Jako, že už mám koupený letenky, je to naprosto jistý, zaplacený, všichni o tom ví. Druhá hláška, you know nothing. Nic nevíš. Tam bych upozornila na to, že to nothing je samo o sobě už zápor. Samozřejmě, když chci říct já nevím, tak, nebo ty nevíš respektive, tak může říct you don't know, protože don't je takovej univerzální zápor pro jakýkoliv sloveso. You don't work, you don't go, tak you don't know. Ale když tam chci říct ještě to nic, tak my v češtině řekneme vlastně ten zápor dvakrát. Nevíš nic, ale v angličtině je pravidlo, že dvojtej zápor nesmí být. Takže se z toho musím nějak vylhat, jo. Ale jednoduše, řeknu prostě ty víš nic a mám to. You know nothing. A teď pozor, připoutejte se, jo. Teď se pustím do něčeho, u čeho si myslím, že jsem přestřelila absolutně svoje kompetence a všechny své schopnosti, ale jako dělám to pro pobavení internetu, pro pobavení vás všech, takže můžete se smát buď mým vtipům nebo mě, hele, smích jako smích, prodlužuje to život, jdem na to, jo. Kdo trošku rozumíte anglicky, tak si myslím, že jste si všimli, že v tom seriálu lidi mluví různýma přízvukama.
přízvuky lidí ze severu, z jihu, kopírují skutečný, reálný přízvuky ze severu a z jihu Anglie. Takže si myslím, že je docela užitečný si je naposlouchat. Tak nejdřív máme ten jižní přízvuk. Tím mluví třeba Lannistři nebo všichni v podstatě v tom hlavním městě. A ten je založený na takový ty korektní angličtině, kterou uslyšíte ve škole, když vám pouštějí ty příšerný poslechy z těch učebnic. Uslyšíte to u starých herců, který hráli Shakespearea nebo doteďka hrajou. Obecně u třeba starší generace, která se snaží mluvit z pozice autority. The young wolf has lost half his army, his days are numbered. Theon Greyjoy murdered both his brothers. That makes Sansa Stark the heir to Winterfell. Je to něco, čemu se říká received pronunciation, myslím. Ano, received pronunciation, neboli RP, neboli typically British, neboli posh, to je dobrý slovo. Posh znamená snobský. Joffrey has made this poor girl's life miserable since the day he took her father's head. Wonderful. A teď čím se to vyznačuje? Vemem slovo třeba voda, jo. Já bych asi řekla water, water. Asi tak? Tak oni řeknou water. Je tam velice silný T. To protect the family. I'm not tired! Pak říkají další věc, kterou taky absolutně neumím napodobit, ale je to R. Já jsem zvykla z angličtiny říkat normálně jako R, takový to hodně americký R, tomorrow, tak já řeknu jako wow. Já to líp neumím, ale oni udělají skoro až naše R někdy jako. He will never marry. He will never have children. No. The Tyrell name will fade. Come on, and you will marry Loras Tyrell. Tomorrow. Shakespeare se obrací v hrobě. Další věc. U slov jako power, tower, shower. Zase já říkám hodně americky. Ale oni normálně řeknou místo toho R, řeknou jenom A. Takže jakoby power. You really think a crown gives you power? Power? My daughter! Tower. Shower. No a nakonec ta koncovka ing, ing na konci, jako walking, má na konci nosovku a to já asi říkám tak, jak se má walking, doing, Tak a teď půjdu znásilnit severskou angličtinu. Zase ty téčka, já nevím, co mají s písmenem T, ale furt s tím něco dělají, jo. A na severu ho normálně úplně vynechávají. Takže když máme slovo typu water, tak oni řeknou water. Nebo fighting. Fighting. So why are you fighting us? Fighting us. Další věc je ta hláska O, jako snow, don't, no. Oh, I know. No. Tak místo toho O, oni řeknou prostě O. Ono to není úplně jenom O, on je takový O. Jon Snow. You are in love, Lord Snow. Snow. No a u slov jako nothing, brother, mother, come up, kde je vlastně taky to a, řeknou v podstatě o, ale zase takový jako o. Nothing. You know nothing. Come. Be sure they'll come. Up. Wake up when you want to wake up. No a i tu koncovku ing mají zvláštní. Oni vlastně neřeknou ing, jako s tou nosovkou, ale řeknou jenom in. What are you talking about? Lord Janus was hiding with the women and children. Jon Snow was leading. Doing, working. Pak zase něco, co úplně neumím, ale fascinuje mě to. Slovíčko right, nebo that, říkají jakoby víc do a, hodně otevřou tu pusu. That. And I will regret that. Winter is coming. Winter. Winner. Winner. Winter is coming. You know nothing, Jon Snow. You know nothing, Jon Snow. Jon Snow. Snow. Jon Snow. Come on. Come on. You love him. He loves you. Love. Love. You love him. He loves you. You love me? You love me? He loves you. I love you. I love you, mate.